Tak, hezký den. Já jsem ráda, že jste se tady sešli v takovém jiném počtu. Moje jméno je Kristýna Kalmárová a povím vám teďka v následujících 45 minutách něco o tom, jak jsme v našem projektu na Filozofické fakultě využívali nástroj Twine pro tvorbu vzdělávacích materiálů. A úplně pro začátek bych se možná jen tak, abych věděla, zeptala, kolik z vás tady sedí proto, že už Twine znáte a máte s ním už nějaké konkrétní zkušenosti, už jste s ním někdy pracovali. Jestli si můžete přihlásit, kdo z vás pracoval s Twinem už někdy? Nikdo. Dobře, tak já jenom abych věděla, do jakých podrobností mám zacházet při tom, až budu o tom nástroji mluvit. Takže předpokládám, že jste tady proto, že jste zvědaví, co to teda Twine je a jak se dá využít. Dobře. Tak. O čem to teda teď bude? Nejdřív trošku vysvětlím kontext, proč jsme vlastně s Twinem začali pracovat. Potom trošku teda řeknu něco k samotnému Twinu, proč jsme si vybrali zrovna tento nástroj, jak funguje. A pak trošku popíšu, jak jsme právě za pomocí Twinu dokázali uplatnit různé edukační principy při tvorbě těch materiálů. A pak už teda asi se pokusím, jakým způsobem shrnout, k jakým závěrům jsme dospěli, co jsme se naučili a co si z toho všeho vlastně můžeme odnést do nějaké praxe. Takže v podstatě tedy jde o to, že na Filozofické fakultě teď už třetím rokem probíhá projekt Humanitní vědy do kořán, ve kterém jsme zapojeni jednak my, Katedra informačních studií a knihovnictví a jednak Moravská zemská knihovna. A společně pracujeme na celkově 16 digitálních vzdělávacích zdrojích, které jsou určeny pro střední školy, konkrétně tedy pro vyšší gymnázia. A cílem projektu je to, abychom nějaké digitalizované kulturní dědictví, které má ve svých sbírkách právě Moravská zemská knihovna, to znamená třeba nějaké digitalizované knihy, staré tisky, nějaká periodika, grafiky, mapy a tak dále, abychom našli způsoby, jak je vlastně přinést a přiblížit do těch středních škol a využít k výrobě právě nějakých těch digitálních vzdělávacích zdrojů. Asi bych měla představit trošku i, kdo vlastně jsme my, kdo jsem teda já a kdo je tým, který tady dnes reprezentuju. Jak vidíte, tak na tom projektu se podílí poměrně dost lidí. Je to teda tým od nás z katedry, je to tým z Moravské zemské knihovny. Za nás je tam teda pan doktor Černý, kterého jste měli mimochodem možnost si tady poslechnout včera. A paní doktorka Mazáčová, kteří působí jako metodici, a pak jsme to teda my, já a vlastně tři moji kolegové, co působíme jako tvůrci. Pak je tam s námi ještě pan Rychlík, který je naším grafikem a on je ten, který těm materiálům dává tu hezkou vizuální podobu. Tohle už jsem v podstatě říkala, tohle je zadání, ze kterého jsme při tvorbě těch materiálů vycházeli. To vlastně není možná až tak důležité pro to, co se tady dneska, pro to téma jako takové, je to ale důležité pro to, abyste pochopili, proč jsme s tím Twinem pracovali tak, jak jsme pracovali, proč jsme se snažili do něj například nějakým způsobem vměstnat ty digitalizáty, protože to zkrátka bylo součástí zadání toho projektu, v rámci kterého jsme potom ty materiály vytvářeli. A výstupy projektu jsou v podstatě dvojí, to už vlastně v tom předchozím slajdu stálo to, že jednak vytváříme ty materiály jako takové a potom také metodickou podporu pro učitele. Takže v podstatě vytváříme 16 nějakých digitálních objektů a k tomu vlastně vytváříme i metodickou podporu, která jednak tedy vysvětluje, jaké jsou vzdělávací cíle každého objektu, jaká je jeho návaznost na školní rámcový vzdělávací program a jak je doporučený průběh vyučovací hodiny za využití těch objektů. Proto v tom projektu pro nás bylo hodně důležité to, aby ta řešení, která používáme, byla otevřená, protože jednou z našich takových vizí bylo to, aby ty objekty, které my vytváříme, aby je pak byli třeba ti učitelé sami schopni něco takového vytvořit, nebo si ten objekt třeba vzít, otevřít si ho a něco tam třeba přidat, nějak ho předělat, pozměnit. Zkrátka, aby to nebylo řešení, které by bylo pro ty učitele nějakým způsobem hůře dostupné
ať už kvůli tomu, že by to třeba bylo finančně náročné, nebo by byl prostě problém třeba s nějakými licencemi a pro školy a tak dále. Takže my jsme opravdu hodně chtěli, aby ta řešení, co používáme, byla co nejpřístupnější, jak teda pro nás, tak i pak posléze pro ty učitele, kteří by nějakým způsobem s těmi objekty pracovali. Takže vlastně asi takové tři pilíře, na kterém ty naše objekty stojí, je teda jednak Twine, o kterém teda budu mluvit. Potom je to aplikace H5P, kterou jsme používali na tvorbu nějakých doplňkových aktivit a her a tak dále. A pak samozřejmě WordPress, který působí jako naše úložiště těch digitalizátů, protože, jak budu pak ještě říkat, tak Twine je sice skvělý, ale bohužel neumožňuje vlastně vkládání obrázků nebo médií přímo, umožňuje to pouze přes odkazy, takže jsme potřebovali úložiště, kde bychom všechna ta média ukládali. Tak a proč jsme se teda rozhodli zrovna pro Twine? Je to teda z toho důvodu, že, jak už jsem říkala, Twine je velmi dobře přístupný, nic se za něj neplatí, není třeba se nikam registrovat. Potom další výhodou, kterou jsme zaznamenali, je to, že ze všech nástrojů, které jsou určeny pro tvorbu těch textových her nebo té interaktivní beletrie, tak Twine je zdaleka nejjednodušší. Na nějakou základní editaci stačí umět jenom HTML. A potom, pokud člověk k tomu chce dodat i nějakou hezčí grafickou podobu, tak se to pak dělá přes kaskádové styly a JavaScript, což asi jako není tak složité už se naučit. Potom další důležitá věc, kterou jsem už trošku zmínila, to, že vlastně Twine, všechny ty objekty, které jsou vytvořené v Twineu, tak když si je stáhnete a opět si je otevřete v tom rozhraní, tak je možné je editovat, něco třeba umazat, něco tam přidat, takže to pro nás bylo důležité z toho důvodu, že, jak už jsem zmiňovala, tak jsme chtěli, aby potom s těmi objekty ti učitelé nepracovali jenom tak, že si je vezmou a těm žákům je nějakým způsobem pustí, ale že si je sami třeba budou nějak aktivně upravovat. No a v neposlední řadě další důležitou věcí je to, že Twine má hodně silnou komunitu, která působí velmi dobře v tom smyslu, že když má člověk nějaký problém nebo neví, jak něco udělat, tak má se vždycky kam obrátit. A taky má velmi dobře zpracovanou dokumentaci, takže není vůbec problém si cokoliv dohledat, cokoliv se doučit. Tak, teď teda řeknu stručně něco k tomu, co to teda Twine vlastně je. Je to aplikace, která slouží k tvorbě interaktivní beletrie a vlastně skrze hypertextové odkazy je možné vytvářet příběh, který se různě větví a můžete vytvářet nějaký nelineární text nebo třeba právě textovou hru. Funguje jak online v prohlížeči, tak je možné si stáhnout i desktopovou aplikaci a výstupy se pak generují v HTML formátu, který, jak už jsem říkala, tak je pak možné opět otevřít v aplikaci Twine a různě editovat, ať už ten příběh, ten původní objekt vytvořil kdokoliv. Jak jsem říkala, na základní editaci je třeba znát pouze HTML, ale Twine má pak ještě vlastně takový svůj vlastní jazyk, jakoby, nebo ono se tomu říká story formats, příběhové formáty. A vlastně tady jenom na ukázku, jak vidíte rozdíl, jaký je rozdíl třeba mezi jazykem, teda formátem Harlow a Sugarcube. Je to v podstatě jen to, že tady se třeba zrovna ukazuje, jak vypadá prostě podmínka. Pokud má u sebe uživatel klíč, pokud ho někde po cestě sebral, tak se mu ukáže ta vrchní věta, pokud ho nemá, tak ta spodní. Prostě úplně jednoduchá funkce. Ale vlastně vidíte, že v každém tom příběhovém formátu to vypadá trošku jinak. My jsme teda tvořili příběhy nebo ty naše objekty v tom formátu Harlow, to je takový úplně základní, nejjednodušší formát. Tady máte na ukázku, jak vypadá vlastně jedna a ta stejná stránka v editačním rozhraní a potom, jak vypadá, když je hotová. Vlastně tady se v podstatě nastavily nějaké, jednak teda je tam text,
Pak jsou tam nastaveny vlastně ty další směry, kterými se může uživatel vydat dál. A pak jsou tady nějaké další věci, jako například je tam modální okno, které po kliknutí na tamto zelené slovo otevře vysvětlení a tak dále. A jinak potom takové věci, jako právě to pozadí, rámeček, barva písma a tak dále, tak to se pak upravuje přes takzvaný style sheet, kde se právě to upravuje přes ty kaskádové styly. Takže vlastně vidíte, že jedna, jak teda může ta stránka vypadat. No a tady zase na ukázku, jak vypadá takový rozpracovaný příběh přímo v Twineu. Vlastně je to rozdělené, každá ta pasáž je ten bílý čtvereček a mezi nimi pak právě za pomocí těch odkazů nastavujete ta spojení. Takže vidíte, že když je ten příběh už trošku větší, tak z toho může být už pomalu docela komplikovaná struktura. Ale Twine je zase výborný v tom, že je možné si to různě přesouvat, upravovat, takže vždycky vidíte, můžete si to zorganizovat podle sebe, abyste se v tom vždycky vyznali. Takže to uživatel toho editoru, do zahraní toho editoru je velmi dobře použitelné. Tak jenom pro zajímavost, já totiž teď budu ukazovat nějaké ukázky toho, jak jsme s Twinem pracovali v rámci každého toho digitálního vzdělávacího zdroje, tak jenom abyste věděli, o čem mluvím, tak jenom na ukázku, jakým tématům jsme se teda v rámci těch našich digitálních vzdělávacích zdrojů věnovali. Je to rozdělené v podstatě do takových kategorií podle asi předmětu, ve kterém se to dá uplatnit, byť jsme se snažili samozřejmě klást nějaký důraz i na tu mezipředmětovost a interdisciplinaritu. Je tady třeba materiál věnovaný propagandě kolem Mandelinky Bramborové, starší ročníky si to možná ještě budou pamatovat. Potom je tam materiál věnovaný kritickému myšlení, pak je tam takový interaktivní příběh, kde si student vlastně může zažít události při výbuchu elektrárny v Černobylu. Duben 1950, to je zase materiál, který se věnuje akci K, vlastně internace řeholníků v roce 1950. Zase si to student může v podstatě prožít v kůži některé z těch postav, které si tím procházely. Tragédie na lodi Patria je opět takový interaktivní příběh, který zase mapuje ztroskotání lodi Patria, která vezla židovské uprchlíky do Palestiny. A morální psychologie a rozhodování a co víme o štěstí, to jsou spíše takové nelineární učebnice, dejme tomu, které osvětlují vždycky nějaké téma z psychologie. A jazyk a mysl, to je zase takový interaktivní příběh, který si klade za cíl vlastně prozkoumat nějaké, jak využíváme metafory v každodenní komunikaci. Muzy v exilu, to se týká vlastně exilové literatury. Humor v publicistice, tam zase žáci zkoumají, jak ve starém tisku, starý tisk, tím myslím, tak třeba 19. století, jak se tam vlastně vyvíjel humor. Řád, emoce, pokrok, to je spíše estetické téma, týká se to vlastně toho, jak se v průběhu historie měnilo vnímání estetiky krajiny. Nad šálkem čaj o čase, to je spíše takový filozofický materiál, jsou tam takové rozpravy o tom, co to znamená čas z různých úhlů pohledu a tak dále. Anin příběh, to je taky takový, řekněme, interaktivní deník, vlastně fiktivní deník první české lékařky Anny Honzákové, který vlastně mapuje její cestu za studiem. Češi na cestách, jsou opět takové interaktivní příběhy, kde si vlastně žáci mohou prožít nebo by projít cestopisy vlastně v kůži některých českých cestovatelů. Z dějin každodennosti to je taková až survival hra, bych řekla, kde se žáci snaží přežít ve městě v 19. století. A Nezapomenutelní velikáni, tak tam si zase žáci prochází Brnem ve stopách nějakých významných brněnských osobností. Takže, jak vidíte, je to tematicky hodně pestré a my jsme se snažili to udělat pestře i co se týče formy. Sice jsme využívali Twine pro tvorbu všech těch objektů, ale já teďka vlastně ukážu nějaké konkrétní příklady, jak jsme s tím pracovali a uvidíte, že jsme se do toho opravdu snažili promítnout různé přístupy. Tak, asi hlavním principem, který byl takový nejdůležitější, bylo to, že my jsme chtěli využít toho, že Twine umožňuje tu nelinearitu. To znamená, my jsme nechtěli tvořit příběhy nebo výklady, kdyby student šel od A do Z, přesně
tom pořadí, v jakém by měl jít, tak jak je to třeba s běžnými učebnicemi nebo s běžnými knihami, ale chtěli jsme, aby si to každý student procházel tak, jak on sám uzná za vhodné. V některých materiálech třeba je možné si vybrat jenom konkrétní kapitoly, které si ten student projde. V některých zase, aby si to prošel celé, tak by si to musel projít vícekrát, protože prostě to má několik linek a z těch si tak student vybírá. Pak jsme se hodně hráli s takovou jako herně zaměřenou edukací. Snažili jsme se využít role-playing, aby si student opravdu nečetl jen o tom, že se něco stalo, ale aby si tou událostí, která se stala, prošel v roli nějakého účastníka té události, jako kdyby hrál prostě počítačovou hru. Potom jsme se hodně, vzhledem k tomu, že teda to bylo hodně uplatněno, že jsme tam hodně uplatňovali práci s tím digitalizovaným kulturním dědictvím, tak jsme se snažili uplatnit i nějaký badatelský přístup, což znamená, že žáci dostanou nějaké materiály, které si přečtou a vlastně na základě nich potom sami nějakým způsobem pokračují, mají najít třeba odpověď na nějakou otázku, řešení nějakého problému. A potom některé ty materiály, tam jsme si trošku hráli i s dialogicky orientovanou výukou, což je zase trošku takový jiný přístup oproti třeba frontální přednášce, že je ta výuka nebo ten obsah přidáván formou dialogu, že student se ptá a dostane odpověď na svoji otázku. A pak jsme se samozřejmě snažili nepracovat pouze s obrazovými materiály, ale udělat to trošku více multimediální. Některé ty materiály jsou zaměřeny třeba i na žáky s nějakými speciálními vzdělávacími potřebami, což znamená, že v některých je třeba na výběr, jestli ten text chtějí číst nebo si chtějí třeba poslechnout audioverzi, tak aby ty materiály byly co nejpřístupnější. A ten Twine nám tohle všechno umožnil, takže teďka se podíváme trošku konkrétněji na to, jak jsme to vlastně v tom nástroji udělali. Tady u toho nelineárního výkladu jsme se snažili trošku zpochybnit tu myšlenku, že jedna forma edukace vyhovuje všem, protože jsme vycházeli z toho, že každý ten žák má třeba trošku jiné znalosti o té problematice, vychází z trošku jiného základu. Proto nám přišlo škoda nevyužít toho, že nám Twine umožňuje tvořit vlastně nelineární objekty nebo příběhy. A tak jsme je tedy tak některé ty nebo většina těch materiálů funguje tím způsobem, jak už jsem nastíňovala, že opravdu to má různé průchody, žák si sám vybírá, kam půjde, kam bude pokračovat a co se dozví. Co se ukázalo jako trošku problém, tak je to, že jsme museli velmi obezřetně pracovat s časovou dotací. To pak byl problém, nebo to jsme pak řešili hodně, když jsme tvořili tu metodickou podporu pro ty učitele, protože vlastně museli jsme vědět, jak pracovat se žáky, kteří si ten materiál prošli třeba hodně rychle, nebo s těmi, kteří si ho naopak procházeli hodně pomalu, chtěli prostě projít všechny odbočky, chtěli si přečíst všechno, co ten materiál nabízí. Takže na tohle jsme museli být trochu opatrní. Bylo zajímavé to, že žáci tady z té formy byli hodně nadšení, že se jim líbilo, že si můžou sami vybrat, co si projdou, zatímco učitelé byli trošku rozpačití z toho, že vlastně neví, jak s tou třídou potom pracovat, třeba v rámci reflexe toho učiva, když si vlastně každý žák prošel trošku něco jiného. Takže na to jsme pak museli myslet právě při přípravě těch reflektivních aktivit a tvorbě té metodické opory. Abych ukázala třeba konkrétní příklad, jak jsme tady pracovali s tím nelineárním výkladem, tak tohle je tady materiál, který se jmenuje Co víme o štěstí. A vlastně je tam žák, jak je vidět tady na pravém obrázku, tak žák si může vybrat, kterou část si přečte. Ono je to celkem jako rozsáhlé, takže ono se od těch žáků ani neočekává, že si to projdou všechno, ale dostanou tady vlastně na výběr, která z těch kapitol si přečtou. A můžou se tedy projít jenom to, co jim třeba připadá v ten moment zajímavé nebo třeba relevantní pro nějakou další práci.
Další ukázka je z materiálu Muzy v exilu, kde si žák zase, tam vlastně tenhle materiál je rozdělený na příběhovou část, kde si žák prochází vlastně v roli pašeráka nebo pašeračky, tím, že pašuje nějakou exilovou literaturu do Československa. A je to rozděleno teda na ten příběh a i na tu kontextovou část, kde si žák zase může přičíst nějaké informace k tomu, nějaké prostě k tomu, k té problematice. Takže tam si opět může vybrat, co ho třeba zajímá, nebo o čem třeba ví méně, protože něco už třeba může znát. Co se týče toho herního přístupu, tak tam se nám vlastně hodně líbilo, že nám to umožňuje jednak dát žákům příležitost se ty poznatky a dovednosti osvojit v nějakém kontextu, že si vlastně nečtou jenom třeba v učebnici o tom, nebo neposlouchají učitele o tom, co to byla akce K, ale vlastně přímo v roli třeba toho řeholníka nebo i toho příslušníka STB, tak si to můžou projít a vlastně z toho kontextu se naučit nebo se dozvědět, jak to probíhalo, proč to probíhalo a tak dále. A další věc, která se nám na tom hodně líbila, bylo to, že právě v nějaké té roli, kterou by si žák třeba sám nevybral, jako je třeba právě ten příslušník STB, protože vlastně najít nějaká svědectví o té události z pohledu řeholníka není tak složité, ale najít svědectví z pohledu toho STBáka už může být složitější a ne vždycky se k tomu třeba ti žáci dostanou. Takže nám to vlastně dávalo možnost, aby oni si v té roli, kterou mají, ten příběh prošli a nahlédli tu situaci třeba z nějakého neobvyklého úhlu pohledu. U některých těch materiálů jsme si docela hráli s takovými herními prvky typickými, jako je třeba bodování, žák třeba prochází situacemi, podle toho, jak se rozhodne, tak sbírá nějaké body a podle toho, kolik má na konci bodů, tak to skončí třeba nějak jinak, třeba prostě vyhraje nebo prohraje. Potom někde třeba sbírá i věci do inventáře, a tohle všechno nám ten Twine umožňuje, právě má tam na to funkce, takže to jsme právě zkoušeli různé. Vlastně zkoušeli jsme, co nám tady tomhle ohledu Twine dovolí a dovolil nám toho docela hodně. Tady je zase ukázka z materiálu Češi na cestách, kde si žáci vybírají jednoho z cestovatelů, se kterým se pak tedy projdou tím jeho cestopisem, vlastně v roli nějakého jeho společníka. A je to tady zase trošku něco jiného, než když si žák tu knihu vezme a čte si v tom často cestopisu. A tady vlastně jsme z toho cestopisu udělali zase takovou hru, takže se tím cestopisem prochází ve formě té hry. Tady je zase ukázka, že materiál je věnovaném Černobylu, tak žák, když si může vybrat buď postavu pracovníka černobylské elektrárny, anebo nějakého člena havarijní komise v Československu, myslím. A vždycky tak, každou tu postavu, když si vybere, tak je mu trošku víc představena, aby žák získal nějaký kontext, nějaký náhled na to, co je to za člověka a jaké má třeba motivace pro své chování. A tady je pak zase ukázka vpravo, jak vypadá jedna z těch voleb, které třeba v rámci té hry může udělat. A tady je zase v podstatě ukázka toho, že to je vlastně ukázka toho sbírání bodů. Tady vlastně podle toho, jak se žák rozhodne, to je mimochodem ten materiál věnovaný tomu přežití ve městě 19. století. A podle toho, jak se žák rozhodne, jestli se třeba půjde nabrat vodu do kašny, která je čistější, nebo do řeky, která je špinavá, tak získává vlastně takové health points, jsem to vlastně i nazvala. A podle toho, kolik jich nazbírá, tak buď na konci umře, nebo přežije. A vlastně tímto způsobem se žáci i dozvídají, jako, co všechno je teda tím pádem mohlo v tom městě ohrozit za těch špatných hygienických podmínek. K badatelskému přístupu tam vlastně tedy jde o to, že my jsme chtěli žákům zpřístupnit teda i nějaké ty autentické materiály, to digitalizované kulturní dědictví, které je teda jádrem toho projektu. A zjistili jsme, že Twine nám umožňuje vložit poměrně velké množství těch materiálů. Jak už jsem říkala, je třeba teda na ty materiály mít nějaké vlastní úložiště, protože to tam jde vkládat pouze přes vlastně URL adresu toho souboru. Ale
dobré bylo i vlastně to, že nám to přes iFrames umožňovalo vlastně vložit jakoukoliv třeba i externí stránku, něco z nějaké externí aplikace. Takže ty možnosti, které nám Twine v tomhle nabízely, byly hodně široké. Tady je třeba zase ukázka vloženého obrázku, prostě nějaký archivní materiál, který se týkal akce K. A tady v druhém materiálu zase třeba přes vlastně modální okna jsme vkládali třeba odkazy na Wikipedii, když jsme třeba věděli, že je tam nějaký pojem nebo nějaké jméno, které by měl žák znát. A takže tímto způsobem mohl velice rychle jenom prostě rozkliknout to jméno, objevil se mu tam tady přímo v tom materiálu Wikipedie, nemusel nikam odcházet, nic si googlit. Tady je zase ukázka, jak vypadá právě využití té aplikace H5P, o které jsem mluvila. To je vlastně úplně výborná aplikace, je to také open source. Jde to stáhnout jako plugin do WordPressu a můžete si tam tvořit právě různé takové malé hry, kvízy, různé takové interaktivní drobné aktivity, nějaké třeba Pexesu a tak dále. Je to fakt naprosto skvělá věc. A my jsme to hodně využívali, ať už tohle třeba právě z toho materiálu věnovanému akci K, je to zase součást toho kontextu představení postavy, to je vlastně pokoj toho příslušníka STB a žák si vlastně může ten pokoj prohlédnout a přes rozkliknutí tady těch ikon zase třeba prozkoumat nějaké jiné předměty, které v tom pokoji třeba má. A tady je zase vlastně takový malý kvíz, který byl vlastně vytvořen v tom materiálu věnovaném filozofii. Tak, dialogicky orientovaná výuka bylo něco, co jsme chtěli hodně vyzkoušet. To byl tak jeden z důvodů, proč jsme vlastně za začátku toho projektu hodně zvažovali, že nebudeme pracovat s Twinem, ale s nějakým nástrojem na tvorbu chatbotu. Pak jsme to teda zavrhli, nicméně chtěli jsme tam tu formu dialogu nějakým způsobem udržet, protože se nám velmi líbilo to, že žák sice vnímá nějaké informace, nějaký obsah, ale nečte to v podstatě tak pasivně, jak by to třeba četl z běžné knihy nebo z běžné učebnice, ale má možnost třeba klást nějaké dotazy, na které pak dostává odpověď. Takže je to trošku taková metoda aktivizace toho žáka. A je tam samozřejmě vyšší kognitivní náročnost jak na žáka, který se trošku musí zamýšlet nad tím, co čte, ale taky potom i na učitele, který když by potom chtěl v té formě nějakým způsobem pokračovat, tak samozřejmě vést s někým dialog a reagovat na jeho dotazy je vždycky náročnější, než si připravit přednášku a tu pak přednášet. To jsme hodně uplatňovali třeba právě v tom materiálu, které bylo takové filozofičtější, právě nad čálkem Čaj o čase, kde si vlastně žák je v roli zase nějakého člověka, který jde do salonu, nějaký prvorepublikový salon, vlastně sešli se tam nějací spisovatelé, filozofové a tak dále a debatují tam o tom, co je to čas. A žák vlastně si může vybrat, s kým bude mluvit a vlastně mluví s ním tím způsobem, že tady má pak nabídnuté nějaké reakce. Reakci si může zvolit a podle toho, kterou si vybral, tak zase je tam nastavena nějaká adekvátní odpověď, která pak opět vychází, jak vidíte, vlastně z nějaké literatury nebo z něčeho, co ten člověk, se kterým mluví, třeba napsal. A poslední bod, o kterém jsem mluvila, tak je to využití multimédií a takový pokus o inkluzivní přístup skrz to, že jsme teda chtěli nabídnout více forem prezentace toho obsahu. Tohle je třeba materiál, který se teda zabývá tím vývojem vnímání estetiky krajiny v historii. A je to zase uděláno takovou formou galerie, že žák si jakoby teda prochází galerii a my jsme chtěli, aby nemusel tedy číst ten výklad, ale aby tam byl takový audio průvodce, aby se mohl prostě koncentrovat na obraz, prohlížet si obraz a u toho poslouchat ten výklad. Což teda tím pádem, aby to zároveň ale bylo vhodné třeba i pro žáky, kteří mají nějaký problém třeba se čtením dalších textů. Zároveň jsme tam ale samozřejmě dali i transkripci, protože nám přišlo dobré, aby ti žáci, aby se mohli rozhodnout, jestli si ten výklad přečtou nebo ho budou poslouchat. A byli jsme vlastně docela překvapeni, když jsme zjistili, že spousta z těch žáků preferuje tu psanou formu. Ale i tak jsme chtěli jsme zachovat i tu vlastně toho audio průvodce.
Mě nejde připnout slide. A jo, už je, no dobře, tak to jsem předběhla. Tak, jo, tak už jsem v podstatě skoro na konci, abych teda jenom trošku okomentovala. Já tady mám pojem kultura otevřenosti, což je záměrně v uvozovkách, protože je to pojem, který tady včera zmiňoval můj kolega, pan doktor Černý, který mluvil o tom, že vlastně ti učitelé, byť teda jsme chtěli, aby oni sami byli schopni ten materiál nějakým způsobem upravovat, takže k tomu nebyli až tak nakloněni, protože a on to tady zdůvodňoval tím, že u nás chybí jakási ta kultura otevřenosti. Protože se ukázalo, že ti učitelé preferují, když dostanou něco, co je hotové a nemusí do toho už nějak zasahovat. Takže to byl takový poznatek, který vlastně vyšel z toho, že když jsme vlastně pak ty materiály ověřovali v praxi a v rámci rozhovoru s těmi učiteli jsme se ptali, jestli by se jim líbilo, kdyby takový materiál dostali a mohli se ho otevřít a třeba se do něj něco přidat. Tak všichni řekli, jako, že by to bylo fajn, ale buď na to nemají čas, nebo by nevěděli, co tam dát a tak dále a tak dále. Takže to mi přijde takové důležité, přijde mi to jako důležitý závěr tady z toho, že byť jsme se teda snažili, aby ten otevřený přístup ti učitelé mohli nějak využít, tak se ukázalo, že třeba to pro ně není až tak zajímavá možnost. Čímž jsme se dostali teda k druhé možnosti, která z toho taky nějakým způsobem vyplynula, a to ten, že Twine není tedy skvělý jenom na to, abychom my v něm vytvářeli nějaké materiály, které pak dáme učitelům, ale abychom samotný Twine dali do rukou žákům, kteří by si právě díky němu mohli jednak naučit třeba nějaké konkrétní dovednosti, jako je třeba právě to HTML, nebo by tam mohli vytvářet třeba i nějaké třeba literární práce nebo školní projekty, kde by si právě mohli v praxi uplatnit jednak teda ty dovednosti té tvorby, ale taky nějaké znalosti. Takže pokud tady někdo z vás je učitelem třeba na střední nebo základní škole, tak si myslím, že jsme dostatečně ověřili to, že Twine by mohl být právě na něco takového velmi vhodným a dal by se takhle využít. Já bych teda moc poděkovala za pozornost. Byla jsem rychlejší, než jsem čekala, tak je čas na dotazy, pokud se chcete na něco zeptat, nebo třeba vás něco zaujalo a chtěli byste, abych to třeba trošku víc rozvedla, tak klidně řekněte. Dobře. Ano, my jsme každý ten materiál ověřili ve třech školách, měli jsme jako, jo, ve třech třídách, takže každý jako by prošel v podstatě třemi koly ověření, tím, že jsme ten materiál dali učitelům, aby s ním v té hodině pracovali podle těch metodických pokynů, co jsme jim poskytli. Takže máme poměrně hodně dat od těch žáků, kteří pak žáci dostali dotazník, takže tam jsme dělali vlastně teda kvantitativní výzkum a pak jsme ještě dělali rozhovory s učiteli, takže vlastně s každým učitelem jsme se o tom jako ještě do hloubky bavili. No a od těch žáků, z těch dotazníků teda vyplynulo, že se jim ta forma jednoznačně líbila. A hodně z nich tam psalo, že to bylo fajn, že to bylo prostě jiné než obyčejná výuka, takže byli vděční za to, že jim někdo přinesl něco trošku jiného. Samozřejmě, že co se týče znalostí, tak ne všechny ty materiály byly třeba stejné, tak ne ze všech si třeba odnesli tolik tvrdých znalostí, jako by si odnesli třeba z frontální přednášky. Ale zase, co my tam ceníme, tak je opravdu jakoby osvojení si těch znalostí v tom kontextu. A žáci, jak říkám, u některých to psali méně, u některých více, ale dá se říct, že tam opravdu byly některé ty materiály, u kterých psali, že se jako toho opravdu hodně naučili. Jo, že prostě psali tam, nevím, že o akci K prostě nic nevěděli a že se to takhle jako měli možnost se s tím seznámit. Takže ano, myslím, že se to podařilo se ověřit, že
že jsou žáci opravdu schopní se touhle formou něco naučit a že se jim to líbí. Jo, to je dobrá otázka. To jsme se taky snažili. My jsme se totiž říkali, že by bylo úplně super, kdybychom měli nějaká data o tom, co teda žáci, jak se rozhodují, kolik z nich se třeba rozhodne pro jakou možnost. A ti učitelé to taky říkali, že by to ocenili. Nicméně Twine jako takový, on umožňuje to, že teda můžeme tam zadat nějakou funkci, že teda sbírají třeba nějaké ty body a podle toho, jak se rozhodnou, tak nasbírají teda určitý počet bodů a na konci se můžeme podívat, kolik bodů nasbírali, nebo může to třeba vygenerovat seznam voleb, které ten žák udělal, to taky jde, ale úplně tam není něco jako, že bychom se pak někam podívali, nebo prostě něco jako nějaké Google Analytics v tom není, to nejde. Jo. Jde to udělat jenom tak, že prostě to opravdu v tom samotném materiálu po průchodu třeba vygeneruje seznam těch voleb a my stojíme žáku za zády a podíváme se, co mu to tam teda vygenerovalo. Ale bohužel to nejde udělat nic takového, že já bych si prostě doma sedla k počítači, otevřela si nějakou aplikaci a tam viděla, kdo s tím co dělal. Takhle to bohužel nejde. Tam by se musela, no asi by se tam muselo nastavit ještě něco extra, ale nepřišli jsme vůbec na žádný způsob, jak to udělat, aby to bylo použitelné. Jo, to jsou ty formáty těch příběhů. Oni asi mají, jako umožňují rozdílné, nebo takhle. Ten úplně, je teda jednak rozdíl v té formě, že používají prostě jiné ty značky. Já se možná vrátím na ten slide, kde byla ta ukázka. Já chápu, že ten dotaz asi míří na to, proč by si člověk měl vybrat třeba Harlow a ne Sugarcube. My jsme se teda vybrali Harlow, protože je nejjednodušší a my jsme opravdu, nikdo z nás neměl s Twinem zkušenosti, když jsme s tím začínali pracovat. A říkali jsme si, že prostě to zkusíme a že to zkusíme vlastně tou nejjednodušší, pardon, já asi nemůžu zároveň klikat a mluvit. A říkali jsme si, že prostě půjdeme se s tou nejmenšího odporu, vyzkoušíme tu nejjednodušší jazyk. A vidíte, že prostě rozdíly v těch značkách. A praktický rozdíl je ten, že, a já teďka mluvím jenom teoreticky, protože ty další jazyky nemám vyzkoušené, nebo jazyky, ty formáty nemám vyzkoušené, ale oni by teoreticky měly ty náročnější, jako je právě třeba Sugarcube nebo Snowman, umožňovat i třeba nějaké jiné funkce, které Harlow neumí. Jo, pokud prostě chcete opravdu pracovat s Twinem na vysoké úrovni a fakt tam jako vytvářet nějaké složitější operace, tak asi je lepší použít některý z těch náročnějších formátů. Ale asi teďka vám nedám žádný konkrétní příklad, protože vlastně všechno, co my jsme potřebovali udělat, tak jsme zvládli udělat s Harlow a ty ostatní jazyky nemám vůbec osobně vyzkoušené, takže na to nedokážu odpovědět. Abych to vlastně rozuměl, jak teď Twine je ten editor a tyhle Harlow, Sugarcube, Snowman, to jsou ty jazyky, které on podporuje. Jo, a tam vlastně vyloženě v tom editoru si tam je prostě jakoby menu a tam si rozkliknete, který z těch formátů chcete používat. A pak podle toho, který formát máte zvolený, tak pak on je schopen jakoby přečíst ty značky a udělat s tím tu operaci, kterou vy chcete. To znamená, že prostě tady těch hranatých závorek vytvoří odkaz. Zatímco když Sugarcube dáte hranaté závorky, tak to třeba udělá něco jiného, protože odkaz se tvoří zase přes ty zobáčky. Jo, odpověděla jsem na to. Dobře. Já se právě ten Twine tady zkouším. Jo, zkouším. Jo. Jo, jako, já myslím, že s tím si člověk pak může vyhrát hodiny a hodiny, jo. Ještě nějaký dotaz? Ještě máme jeden dotaz. Ano. Tak, vzpomínali jste, že měli nerádné vyprávání, rozprávání a hlavou vyprávání. Bylo to žáky atraktivní?
Jo, my jsme nakonec i na základě rozhovoru s těmi učiteli teda přišli na nějaké věci, jak to nakonec vyřešit. Jedním z těch řešení bylo to, že jsme třeba dali do těch doporučených průchodů třeba to, aby učitelé žákům řekli, aby si třeba aby mi dali jenom na výběr, které z těch kapitol si projdou, aby si to neprocházeli vlastně celé, ale aby třeba, nevím, třeba to, co víme o štěstí, aby si třeba řekli, tak dneska se budeme prostě zabývat, pardon, já zase hledám tu ukázku, aby třeba, kde to je, jo, aby třeba řekli, nevím, třeba dneska se budeme prostě bavit o, nevím, o historii pozitivní psychologie, takže prostě budeme pracovat třeba s prvními čtyřmi kapitolami a třeba s těmi dalšími se pracuje v další hodině. Takže vlastně, aby ten učitel dokázal nějakým způsobem třeba omezit ten rozsah, se kterým ti žáci pracují. Tak to byla jedna věc. A potom další věc bylo to, že... No, jakoby nějaké prostě metodická doporučení v podstatě, jak těm žákům třeba, nebo jak je třeba rozdělit, nebo aby ten učitel třeba věděl, aby ten učitel třeba věděl, co si kdo prošel, tak jsou tam třeba pak nastavené i nějaké aktivity, že třeba žáci dostanou zadáno, co si mají projít a pak si to nějak vlastně sdílí. Je tam zase nějaká prostě práce s tou skupinovou dynamikou. Jo, to prostě záleží na tom konkrétním materiálu, ale většinou jsme se snažili to fakt udělat tak, že jsme těm učitelům spíš poskytli nějaký, ne že bychom ten materiál jako takový nějak předělávali, ale spíš jsme se snažili poskytnout těm učitelům nějaký návod, jak pak pracovat s těmi žáky, kteří se tímto způsobem ten materiál procházeli. Situace je taková, že je máme všechny zveřejněné na webu, nicméně ještě teďka to prochází vlastně posledním kolem vlastně hodnocení, protože teďka je teda hotové ověřování ve školách a teď ještě v rámci toho posledního půl roku projektu to prochází vlastně rukama externích hodnotitelů, kteří ještě na to dávají nějaké zpětné vazby a my tam zapracováváme ještě nějaké jejich připomínky. Takže ještě to není úplně, no některé už jsou úplně hotové, některé ještě ne. Každopádně, máme web, digikultfilmuny.cz. Ale ten web je ještě takový, my jsme ho používali hlavně fakt jako to úložiště a jako způsob, jak prostě tam uložit ty materiály a propojit to pak s těmi objekty, ale on ještě není úplně v takové reprezentativní formě, proto já jsem ho právě tady dneska ještě neprezentovala. Ještě tam nejsou třeba nahrané ani ty metodické pokyny, ale budeme se snažit teďka právě v tom následujícím půl roku, než ten projekt skončí, toho vlastně na ten web nahrát, to tam nahrát všechno, tak pak to bude třeba i dostupné. Ale pokud se na ty materiály chcete podívat už teď, tak digikult.fil.muni.cz. Byste se chtěla na něco zeptat ještě? Ano. Jestli ty metodické pokyny se dají vytvářet rovnou v tom Twainu, nebo musí být vytvořený stranou? Tak teoreticky můžu být v tom Twainu, ale na... Já jsem společně s tím hlavním. Jako když chystáte prezentaci PowerPointu? PowerPointu, no. Tak si tam můžete rovnou psát, co budete dělat. Aha, jo, rozumím. Takhle to tam nejde, no. Nám vlastně dávalo smysl to dát mimo, protože jsme... nechtěli jsme, aby třeba učitel si musel jakoby procházet třeba celý ten příběh, když chce jenom vědět, o čem to je. Protože v tom součástí té metodické opory je i takové shrnutí vlastně, třeba co která ta linka obsahuje, jo? Aby si vlastně učitel, když se s tím, to byla taky mimochodem častá výtka,
že když se s tím materiálem chtěli seznámit, tak vlastně si ho museli celý projít třeba i několikrát a zabralo jim to vlastně hrozně moc času, tak proto jsme takový jako krátký přehled vždycky dali do té metodické opory, takže proto nám dávalo smysl to mít jako bokem a nedávat to přímo nějak do toho Twine. Tak jo, ještě nějaký dotaz? Už ne. Dobře, ne. Dobře. Dobře. Jo. Tak já moc děkuji za pozornost.